Ahoj, já jsem Aki a vítám vás zase dalšího videa. Dnes jsem tady opět sama, protože co si budem dneska, jsem sama doma. Já si to tak krásně užívám, mám uvaříno, uklizíno, jen tak tohle to nestíhám, když je tady Vašek. Ale dneska jsem tady sama, tak jsem si řekla, když už mám jako všechno hotový, tak si jdu něco natočit. A máme tady Monkey Tycoon, sice už to vyšlo na konci října, já to nevím, já moc na tom Robloxu jako netrávím moc času, ale viděla jsem, že včera vyšel update. A celkem mi to připomnělo, takový ten Tycoon, co jako v dnešní době, že jo, takový ten Tycoon, jak jsme hráli takovýho toho, jak se tam měli ty slimy, a to se mi strašně líbilo. Tak jsem si říkala, ok, chci něco pohodovýho, klidovýho, tak si zahrajem tohle. Taková dost i zajímavá hudba tady, taková chillová, jak na Havaji někde, věc takovýho. Nebo takhle, nikdy jsem tam nebyla, ale něco takovýho bych si tam představila, taková prostě plážová hudba, jo, něco takovýho. Teďka si už úplně nepamatuju zase, jak to bylo, prostě jakože, jak jsme to celý, jak to vlastně zase funguje, jo, takže na tom budu muset zase přijít. Dneska jsem si ani nedávala světlo, protože jsem chtěla vidět, abyste viděli moje světílka vzadu. Takže jsem trošku tmavší, ale já si myslím, že vám to nevadí. Mně se líbí, jak mi to tady hezky svítí. Sice jo, nevypadá to tak na té kamaře jako dobře, jako v té realitě. Možná příště do budoucna si jich tam dám mnohem více, to je opět osvětlený. Teďka jsme si pořídili, teda máme týre dvojku. Zelenou slepici, zelenou opici místo slepice. To slepice by byly taky hustý, ale ne, máme slepici zelenou, která už nám dává plus 6, což je oproti plus 1 mnohem lepší jako. Teďka si říkám, že my tady máme teďka nějaký raid a teďka si jako nejstám jistá. Jo, počkej, to už vím, co to je, nebo nejsem si jistá, co to je, ale, jo, že mi to vlastně vytváří za nějakou, já na to přijdu. Jasný, už mi to hezky vydělává, ježišmarja. Jsem teda v začátkách, jo, tak jasný, že jsem taková ještě jako zmatená, co jak, ale asi si pořídím teda zase ty vlko, proč mám na jazyku slepice? To by mě fakt zajímalo. Opice si pořídíme a rovnou si je i vylepšíme, protože už budeme mít krásný dvě slepice. Opice do háje, opice, máky jsou to opice, no to je břiti. Proč mám slepice? Nevím, dneska jsem, když jsem měla naposledy slepice, nevím, před týdnem o víkendu, nevím, ale pro sakra, teďka mě napadají slepice. Už máme tier 3, máme modrou, tyjo, tak tím pádem další barva by mohla být červená, aspoň bych teda, tak bych jí asi dala jako červenou, sakra, mě už se tady nic nedělá, tak musíme rychle tam dát nějaký ten banán, aby se neřeklo, ale hlavně si co, musíme pořídit opici. Teď jsem to měla opět na jazyku. Nevím, říkám si, že vlastně proč mě napadlo tohle vůbec jako teďka hrát, jo, asi možná proto, že venku je tak hnusně, nebo ono tam není hnusně, ono tam je fakt strašně hezky, jak je tam ten sníh, je tam zima, je to taky příjemný, ale zároveň je tam zima, je tam asi minus 10, jo, nejsem si jistá, ale včera, když jsme jeli v noci, o půlnoci domů, tak bylo minus 13, prosím, byl pěkný jako hnus, teda, divím si, že se mi nechtělo spát, ale jako asi se chci vrátit zpátky jako do tepla, tak možná si hrajeme tohleto. To bude ono, já tam musím najít nějaký ten důvod, proč jsem to chtěla hrát. Nebo že to možná bude kvůli tomu, že jsem viděla dneska nějaký video o slepicích, o opicích, no možná i to, no nevím. Jinak lidi nebojte, vím, že je v Banana Inc, je tam jakoby update, je tam vlastně skin zadarmo, kdo ještě nemá, jak si to zahrajte. Vím o tom, ale ještě jsem na to neměla respektive čas, protože nemám Vaška doma, takže jsme to netočili a sama se mi to nechce točit, protože to není takový ono, jo, to je prostě, že potřebujete nějakého člověka, nebo já respektive potřebuji nějakého člověka, se kterým mluvím a potřebuji se s ním škádlit, jo, když už jeden z nás dvou baná, takže je to pro mě příjemnější. Sakra, teďka ty peníze nějaké jdou, tak se přijdeme bez opice. A takže Banana Eats nebojte, bude, ale možná ještě tenhle ten týden bych toto možná zkusila stihnout. Byla bych teda ráda, protože co si budem, už je to nějaký ten den, nevím, 2-3 dny už to jsou, tak jako musím to napravit. Takže nebojte, tenhle ten týden prostě vyjde. Ale teďka si hezky dáme chill prostě tady u opiček, už máme krásně modrou, zelenou a hnědou. Možná ty hnědý jsou takový asi nejvíce realistický a jsou i taky asi nejvíce roztomilý. Tyhle ty dvě už jsou takový, už má jako takový šmerenc, bych tomu tak řekla. No, možná teďka, ne, máme tak dvě zelení, dobře. Furt, když nevím, jo, počkat, modrá jáva 36, tak to je mega dobrý, jakože. To je hodně dobrý. Jinak mi zatím můžete hezky napsat do komentářů, jak se těšíte na Vánoce. I když tohle není písnička o Vánocích, jo, mám takový možná větší atmosféru, než když si pustím koledy. Ty jo, ježišmar, kde to bylo?
Teďka jsme byli na Chodově v Praze v obchoďáku a oni tam hráli. Tři tučňáci, představte si, prostě veliký tučňáci, jako já nevím, osmiletý dítě, něco takovýho. A oni tam zpívali. Bylo to klasické jako robot, jo, prostě robot ve tvaru tučňáka. A oni tam zpívali český koledy. Já nevím, ale lidi se tam teda u toho fotili, jo, budiš, teda spíš děti. Ale já jsem si říkala, no dlhá, jako co to je, to jako... No upřímně, v tu chvíli, když jsem to viděla, tak jsem se ani stydila za to, že jsem Čech a že máme takovýhle koledy, protože to bylo hrozný, jako asi možná nic horšího jsem neviděla, což je možná dokonce i smutný. Ale bylo to fakt jako extrémně hrozný a nechápu, jak je to mohlo napadnout. Vypadalo to fakt úplně příšerně. Já říkám, jako hezká atmosféra tam jinak byla, jako v obchodě, jako to je skvěle zdobený, jediný co, tak mě teda štvali ty lidi, že jich tam bylo fakt mraka, ne až tak odpoledne, když jsme tam byli, ale až pak jako, až jako řeknu k večeru, třeba od té páté hodiny, kdo vlastně končí, že jo, většinou o půl pátý z práce, tak najednou se tam nahrnulo strašně moc lidí a bylo to fakt jako nepříjemný. Takže možná nemám rád, možná jsem si říkala, jo, kdo nevíte, tak ještě mám dárky, jo, nakupení, jo, už nějaký jsou, jo, už včera jsme nějaký koupili, ale upřímně nejsem, nebo takhle, říkám si, že příští rok to napravím a nakoupím dárky už jakože za prvý přes internet a včas, aby to přišlo. Momentálně mi přišel Vašek domů, takže musím to rychle dotočit, tak víte, dokud jsem tady sama, jsem to nestihla, ty abych nečekla, že bude tak rychle. Ježišmarja, těch banánů tady, ty jo, sakra, tak musíme vzít. Že i ty, jako, i když jsou ty banány modrý, jo, tak vypadá jako radioaktivní, i když nejsou zelený, jo, radioaktivita je většinou zelená, ale tohle je taková ta toxická modrá, mi přijde. No. Já to radši nebudu rozebírat, jo, ještě vám znechutím banány. Než je nejám moc banány, jako nemusím, jo, třeba jednu dobu, nějakých pár let. Třeba klidně řeknu 10 let jsem prostě banány nejedla, já nevím, moc mi to nejelo. Ale jako teď jsem tam jednou za půl roku, mi to jako nevadí, když si to vezmu. Ale nejsem zrovna jako fanoušek banánů. Jo, já bych třeba chtěla teďka ještě docílit, tak prostě získat aspoň jednu barevnou opici. Jo, dokonce i druhý patro, počka, tak teďka už bychom, ne, já chci novou, já nechci už zelenou, já chci novou. Tak ještě jednu budeme potřebovat sebrat, aby jsme teda mohli ještě jednu opici koupit. Já už chci novou opici. Prostě chci jinou barvu než hnědá, zelená a modrá. Ne, že ne, takhle to vypadá i hezky. Tak teďka lidi, držte palce. Typoval jsem si, že bude teda 162, kábo, tak ty jsi dobrá opice. Červenou jsem typovala, je taková červenou trošku s nádechem růžový, jo, tady třeba to bříško a tak. Že ne, takhle vypadá, kdyby byly bez zubí, že by neměly ty přední zuby, no. To nebudu rozebírat. Už teďka mám celkem dost peněz, nebo respektive se mi jako dost daří, hodně se mi daří. Tím pádem můj cíl je ještě získat červenou, tu máme, modrou, zelenou, hnědou, aby jsme tam měli všechny tři, čtyři barvy. Krása, už máme dvě barvy, takže teď už tam vlastně stačí pořídit čtyři hnědý a měli bychom mít všechny čtyři barvy. Teďka teda jenom ty peníze na to našetřit. Není to až takový problém, ale mohlo to být trošku rychlejší. Já chápu, že tamhle to zrovna jako nekupuju, ale zrovna teďka už do toho nechci investovat, protože už čekám jenom na ty peníze, aby se mohla mít teda všechny ty čtyři barvy. Takže to ještě prostě stačí jenom chvilku a bude to. Ne, že ne, jako nepřijde mi, že mám teda 38 opic, jak jsou daný dohromady, tak prostě když vidíte těch to číslo 38, tak vám to přijde strašně, že to je hodně. Umíte si představit, to by bylo taky cool, ale to dělat nebudu. 38 opic, který byste měli fakt všechny úplně jako až směrem nahoru. A vlastně by vám padaly ty banány po jednom, to by bylo taky mega cool. Takže jedna, máme zelenou, krása a koupíme jednu a máme krásně hnědou. Máme všechny čtyři barvy. Já si myslím, že tady bych to teda mohla ukončit, nebo chce sami. Jako, můj cíl byl jenom koupit takhle tyhle ty čtyři barvy. Je, ne, ještě tady koukneme hezky na vlastně tuhletu, na typy v podstatě. Jaký tady může mít počervený, teda budeme mít růžovou 81 opic, což je dost, jako jo, si vemte, že já mám vlastně polovinu z toho, což je hodně. Goldová, ty krásný, ještě silver, pak je gold, platina, platina 2 a demonik. 19683 opic, no ty kráso. Jestli jste to někdy hráli, tenhle ten Tycoon v podstatě,
Tak mi napište do komentářů, jakou opici máte, jako nejlepší takhle. Úplně nejvíc top opice, kterou máte, tak mi napište do komentářů, mně se líbí prostě tyhle ty čtyři barvy, protože jako to bych tady musela strávit hodně času. Ale samozřejmě pokud byste to chtěli, tak to napište do komentářů a třeba uvidíme, že já se do toho dokoušu, to není až tak náročný, tak si pojedeme lážu páže, já se třeba pustím ještě k tomu seriál a zkusíme získat tu nejlepší opici. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.